Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes 42. díl, který točíme v den, kdy já mám 48. narozeniny. I přesto, že se na to opravdu necítím. A proto je zde tato věc, je to dárek, který jsem dostal od kolegy, s kterým točím. Je to cheesecake, na který se moc těším. Tady jsem si přečetl, že to je z IPA Cafe. Slibuju, pokusím se to dodržet, že v průběhu natáčení ho nebudu ochutnávat, že se do něj pustím až po. Tak, a o čem dnešní narozeninový díl bude? bude o mé písemné interpelaci, která se táhne už od dubna. Bude o tom, jak, kolik, kdy a kde mohou ve Švýcarsku topit v domácnostech. A u ochrany spotřebitele se něco dozvíte, nějakou statistiku kolem zastavování marných bagatelních exekucí. V prvním čtení prošel v poslanecké sněmovně můj Pozměňovací návrh, nebo můj návrh, který má zlepšit postavení spotřebitele, a vrátím se k dvojímu metru, jak jsem začal minule ministrem Sikelou, dneska budu pokračovat panem premiérem Fialou. Jdeme hned do toho. A začínám svojí písemnou interpelací. O té jsem zde hovořil již od dubna letošního roku, a tato písemná interpelace byla opět odložena. Já jsem v Dubnu interpeloval něco mi pan premiér odepsal, já jsem s tou odpovědí byl nespokojen, takže na začátku června jsem odepsal, že bych to chtěl probrat na plénu. Vznikl z toho tisk, to je oficiální tisk, který se probírá na písemné interpelaci. Víte, že na začátku září se poprvé dostal na program, až teprve na začátku září pan premiér, ale byl omluven, tak jsme to přerušili do přítomnosti, to mělo být, do jeho přítomnosti to mělo být až 29. září, tam zase ve čtvrtek, když jsou interpelace, tak tam vláda zařadila mimořádnou schůzi, takže zase nic. A minulý týden, tuším, že to bylo 12. října, na to opět došla eh, řada. Tak, nicméně, den předtím mi ze sekretariátu pana premiéra přišla omluvenka, že pan premiér je omluven do 10.30 eh, a že to zase budeme muset posunout. No, takže nastala ta situace, kterou potom vy vidíte v tomto článku, který tady je vedle mě, který to ale jaksi popisuje úplně jinak, než jak, jak to proběhlo. Ten titulek je 1046, 1047, 1050. Opozice tropí ve sněmovně dětinské hlouposti. Tak a teď vysvětlit, to je ta mediální virtuální realita. Je to ta reakce na tu moji písemnou interpelaci. Co se stalo ve skutečnosti? No tak já jsem vystoupil na mikrofon a říkám, Mám oficiálně omluvenku od sekretariátu pana premiéra a tato omluvenka byla, zazněla i na mikrofon oficiálně, že pan premiér je omluven do 10.30. V pořádku. Na písemné interpelace dle jednacího za řádu je čas od 9 do 11 ve čtvrtek. Takže já jsem požádal sněmovnu, aby jsme to přerušili do příchodu pana premiéra, což bylo oficiálně tedy 10.31. A chtěl jsem to přerušit v těch 9 hodin s tím, že pak by ta interpelace po jeho příchodu pokračovala. Myslím si, že za 20 minut bychom byli hotovi. Je to ta interpelace zdubná, která se týká cenzurních zásahů na sociálních sítí a tak dále. No, na jednou koalice se tomu začala bránit, protože chtěla vlastně to mít hned za sebou a hned jít do programu, protože tam má před sebou valí ten zákon, který mění ta pravidla volby do, rad české, do rady české televize a nechtěla se tímhle s tím zdržovat. Ale jak říkám, písemné interplace jsou od 9 do 11. Já za to nemůžu, že tam pan premiér nebyl. Takže kolem toho vznikla debata. Může se to přerušit, nemůže, může se to přerušit do 10.30 a mezi tím by šel normální program. To zase legislativa řekla, ne, ty interplace se musí vyčerpat, a teprve pak může jít další regulérní program. Ale oni se nevyčerpali, protože pan premiér tam nebyl. Takže z toho vznikl e, takový guláš. Koalice nám nechtěla ustoupit. Připomínám, že to je ta koalice, která se vždycky stěžovala, když byla v opozici, že premiér Babiš nechodí na písemné interpelace. Já tady připomínám, že už je to třetí termín a že to je skutečně interpelace z dubna. A táhne se, a ono už v zásadě není aktuální. a ji budu muset jako obohatit o některé prvky, které se týkají nějaké cenzury a těch věcí kolem, kolem médií. No a, a, protože koalice nechtěla ustoupit, tak tam potom jako vznikla taková spontánní iniciativa, že jednotliví poslanci vlastně začali navrhovat to přerušení po jednotlivých minutách, protože prostě se o každém tom návodu musí hlasovat zvlášť. že vystoupil jeden, řekl, že to přeruší do příchodu premiéra 1046, 1047 a tak dále a tak dále. Taková, jakoby, už to byly takové vzájemné na schvály. To se přiznám. Jo? byly to vzájemné na, Ale byla to reakce na to, že koalice nechtěla uznat, že to je první písemná interpelace. To není, že by tam bylo 30 a že bychom zdržovali. To je první a jediná písemná interpelace, zrovna ta moje, už po třetí, se neprobírá, už po třetí se to odsouvá a koalice nebyla ochotná počkat do těch 10.30. Ve výsledku to bylo tedy tak, že potom někdo z koaličních poslanců vystoupil a řekl, že pan premiér je omluven nově do 11 hodin, čímž pádem celý ten princip končí, protože v 11 končí ty písemné interpelace. A na ten, na ten poput tam právě někteří moji kolegové tam začali to po těch minutách načítat. Co mě na to mrzí je, že potom tady Klára Beranová, redaktorka novinek, to napsala opozice tropí ve sněmovně dětinské hlouposti. Ne, nikoli. Byla to až reakce na to, že já ani na potřetí jsem se s tou interpelací jako nedostal na program, protože pan premiér tam nebyl. Ale předtím byl fakt skutečně omluven oficiálně do 10.30. Mohlo se počkat. Takže kdyby to takhle popsala, jak to bylo, tak je to v pořádku. Ale zase vlastně za to může opozice teďka. Takže když nechodil, to tož by být krásný dvojí metr zase, jak jinak. Když nechodil premiér Babiš, tak novináři psali, že premiér Babiš nechodí na písemné interpelace. Když nechodí premiér Fiala, tak nenapíšou, že nechodí premiér Fiala na jednu interpelaci, ale napíše, že opozice tropí hlouposti dětinské. Tak. Takže tolik jako vysvětlení, uvidíme. Zase se to posunulo, tak snad k té interpolaci někdy dojde. Jdeme dál. Přišel mi od vás takový obrázek. Je to fotka reklamy ze Švýcarska, z Bernu. V Němčině někdo z vás umí německy, tak si to může snadno přeložit. Topí váš soused více než na 19 stupňů. Prosím, zavolejte nám a teď je tam nějaké číslo. To znamená, že jakoby v některých zemích, já jsem v některých zemích už to jde tak daleko, že opravdu sebe kontrolovat, zřejmě, kdo jak teda doma topí. A jestli topí víc než na 19, tak bude nahlášen. Já jsem se snažil tuhle tu reklamu nějakým způsobem verifikovat. Narazil jsem na nějaký článek v médiích, že skutečně ve Švýcarsku se to bude brát velmi přísně. To, v momentě, kdy dojde plyn, tak skutečně se bude velmi kontrolovat, jestli domácnosti se těmi pokyny řídí. Mně to přijde tedy jako šílené. Možná, že švýcar, Švýcarům je to jedno, ale my jsme, my jsme z doby totality zvyklí, jak tady lidé pronásledovali, nějaký ten domovní důvěrník kontroloval, kde kdo bydlí, kam chodí, kdo za ním chodí, koho volí a tak dále. Trochu mi to jako připomíná zatím to teda u nás takhle není, ale bojím se, že to, že to k nám dojde. Třetí věc, taková aktualita, tady vidíte článek v Lidových novinách, podivný posudek na ex-náměstka Hlubučka míří další kauza. Týká se pozemků v Lisolajích. Takže zřejmě projede, pojede nějaká další, další věc v médiích, a mě tahle ta kauza připomněla jednu věc, kterou jsem vám tady já svého času slíbil, pak jsem na to trochu zapomněl, pak jsem to nechtěl tady dělat před volbami a tak teď se k tomu vrátím, protože to krásně navazuje. A to je ten anonymní dopis, který přišel asi před dvěma lety. Byl směřován na generálního ředitele České televize Petra Dvořáka, členy rady Andreje Babiše, členy volebního týmu primátora Zdeněka Hřiba. A tam se píše, postupně vám to tady přeze mě bude naskakovat, že Česká televize, reportéři ČT právě točili reportáž, proto o tom mluvím, právě o této kauze, o tom pozemku v Lisolajích, kde paní redaktorka Dobijášová, která už potom z té České televize odešla, tak prokázala, že ten předložený posudek, za městskou část Lisola je na magistrát na prodej pozemku v řádech desítek milionů proběhl na základě znáckého posudku, který nesměl a nemohl být nikdy pro takový prodej použit. Takže ona to natáčela a natáčela, jak je možné, že se o tom nakonec rozhodlo, i přesto, že ten znalecký posudek byl na vodě, ale tahle reportáž se nikdy neodvysílala. Ono to proběhlo médiama a ta redaktorka tam narazila i na to, díky této kauze o nějaké další věci, o pozemek, jak tady píše ten anonymní, je to musím přiznat anonymní dopis, šlo o pozemek, další pozemek kolem stanice metra Palmovka, i tam opět figurovali stejní lidé kolem člena dozorčí rady pana Hlubučka a stejné znalecké kanceláře, má zřejmě stejný znalecký nebo podobný znalecký posudek. Tak, a pak ten anonym, Můžete si to do detailu přečíst, já tam nebudu mluvit o těch personálích propojení mezi dopravním podnikem a českou televizí, protože nechci být osobní, to si každý přečtěte a udělejte si obrázek sami, ale jsou tam potom, je tam potom nějakých sedm otázek směřující na generální ředitele české televize, kde je naposledy informovala česká televize o poměr v dopravním podniku, které nakonec nebyly odvysílány, proč se neodvysílaly reportáže, které točila reportéka doby a tak dále. A tak dále. Já jsem tady přece jednou i připomněl, že v, té předchozí, v, té předchozím v tom předchozím volebním období točila česká televize reportéři docela pravidelně o dopravním podniku. Zatímco v tom volebním období 2018-2022, tak jsem tady přece říkal, že těch reportáří, které se týkaly toho dopravního podniku. Takže nenatočili ani jednu reportáž a začali točit až teprve tu kauzu do zimetr. Takže mě to připomnělo to, co teďka vyšlo tady v Lidovkách, že tady je ten eh, anonymní eh, dopis a nějaké, to není jedna, ale prý byly zastaveny dvě až tři další reportáže. Přečtěte si, udělejte si obrázek sami a my se můžeme s plnou vervou pustit do ochrany spotřebitele. Zcela výjimečně vynechám milostivé léto, ke kterému se vrátím opět příště, ale budu se tentokrát věnovat jiné části e, změny exekučního soudního řádu, a to je zastavení marných bagatelních exekucí s jistinou do výše 1500 korun. Tam se totiž to zastavuje úplně automaticky. Je to ten můj pozměňovací návrh, ke kterému se přidala celá sněmovna, a teď se ukazuje, já mám tady první čísla že i přesto, že to není tak známé jako milostivé léto, takže se zastavil skutečně rekordní počet exekucí. Tady je pro vás připravená oficiální tabulka dle exekutorské komory. Já jsem to spočetl, tady vidíte, rok 2017, počet povinných, to jsou ty, na které vedená exekuce, počet exekucí. Začíná to 2017, 4 miliony 670 tisíc exekucí. No a Teď, když se podíváte k 36. letošního roku, 4 miliony 165, že to pokleslo o půl milionu. A proč tady o tom mluvím je, když se podíváte, když to rozeberete po těch letech, tak zjistíte, že mezi pokles počtu exekucí mezi roky 2017, a 2021, co jsou 4 roky, je nějaký 243 000. Zatímco pokles počtu exekucí mezi prvním lednem letošního roku a 30. červnem letošního roku, to je půl roku jenom, je 260 na tisíc. To znamená, že teď v tomhle půlroce se zastavilo více exekucí za půl roku než předtím za ty čtyři roky. Evidentně v tom hraje právě roli to zastavování marných, bagatelních exekucí. Ten princip je, že když máte jistinu do výše 1500 korun a neby mohlo se tam na té jistině nic za poslední tři roky, tak se to automaticky zastaví, nemusí se nikdo hlásit a je to jednoduché. Dlužníkovi se zastaví. Exekuce, oprávněný neboli věřitel, dostane 30 té jistiny, maximálně tedy 30 z 15 450 korun, ale v podobě daňové slevy, protože se s těmi pohledávkami obchodoval, tak jsme nechtěli posílat peníze někam na e, kajmany. A exekutor dostane 1000 korun 50 plus DPH. Já se těším na ty údaje až do konce roku, protože se ukazuje, že tohle automatické zastavování těch marných bagatelních exekucí skutečně reálně snižuje, snižuje počet exekucí, vrací ty dlužníky do systému. On to platí státní rozpočet, ale ti lidé, kteří se vrátí do systému díky tomu, tak budou platit daně, sociální, zdravotní pojištění a myslím si, že to je takhle v pořádku. Takže tady vidíte čísla, tabulky, poklesy, já jsem za to rád, jen tak dál. A znovu připomínám, milostě byla to do konce listopadu. Tak, druhá věc, kterou bych vám chtěl říct z rubriky Ochrana spotřebitele, je tisk 48, změna občanského soudního řádu. Je to návrh, který jsem se s kolegy předložil. Já už v minulém volebním období teď znovu. A tady musím férově, když kritizuji, tak i pochválit vládní koalici, se kterou jsem se domluvil a oni skutečně svými hlasy mě podpořili a zařadili to v pátek, minulý pátek, na program a skutečně jsme to projednali. Takže tady bych chtěl jako poděkovat férově, jestli toto by mohl být první most komunikace mezi koalicí a opozicí, tak já budu rád. O co jde? Jde o to, že když se spotřebitel obrátí na mimosoudní orgán, mimosoudní orgán je finanční arbitr ČTU, Český telekomunikační úřad, ERU, Energetický regulační úřad a podobně, tak tam ten nějak rozhodne. A když rozhodne většinou v neprospěch proti spotřebiteli, tak ten už to nechá být. Když ale rozhodne pro spotřebitele, tak ta instituce, ať už je to operátor, energetická společnost, banka, pojišťovna, tak ta se většinou odvolá k soudu, jo, aby využila všech možností právní, e, právní obrany. V momentě, kdy se dostane potom ten spotřebitel k soudu, tak není žalován ta mimosoudní, ten mimosoudní orgán, ale ten spotřebitel. A v případě, že ten mimosoudní orgán, jak jsem řekl, finanční arbitr ERU ČTU, se o tom nedozví, tak tam je najednou spotřebitel proti bance nebo pojišťovně, to je jedno. A on najednou, ten spotřebitel, vlastně má hájit tu svoji pozici, to rozhodnutí, to předchozí rozhodnutí mimo soudního orgánu, protože před tím soudem se začíná od nuly, od znova. Taková, čárka, taková poznámka pod čarou, že samozřejmě ty soudy nejsou v takové odbornosti jako ten mimosoudní orgán, který řeší jenom tu svoji věc. Ty soudy řeší spoustu dalších záležitostí, takže nikdy nedosáhnou té odbornosti. Takže se ukázalo, že to, že ten mimosoudní orgán se o tom probíhajícím soudu nedozví, může být problém. No a ten můj pozměňovací návrh neřeší, je to velmi vlastně stručné a jednoduché. Neřeší nic jiného, než že ten mimosoudní orgán bude informován o tom, že probíhá soud. Celé. Protože on pak bude mít možnost jít před ten soud a hájit to svoje rozhodnutí. A ta obhajoba toho jeho rozhodnutí, které bylo třeba ve prospěch toho spotřebitel, bude nesporně profesionálnější, než když to bude dělat ten spotřebitel sám. Tak, takže k tomu je e, ta změna. Jinými slovy, cílem předkladaného návrhu je posílit procesní postavení specializovaných orgánů, to jsou ty mimosoudní orgány. A v důsledku za mě se tím pomůže těm spotřebitelům, kteří ne, nebudou před soudem sami hájit něco, co prostě právně nejsou schopni hájit, tak jako advokáti těch institucí. Takže je to tisk 48, kdyby vás to zajímalo a hledali jste to na webu poslanecké sněmovny. Prošlo to do druhého čtení, myslím si, že to projde bez problémů. My jsme to projednali za 15 minut. Já budu rád, že tím se pomůže spotřebitelům. Ještě jednou děkuji koalici a my jdeme na další rubriku. U politické hyperkorektnosti vám nabídnu dneska jen jeden obrázek, ale krásně se to doplňuje. Já bych byl rád, aby ty díly byly, ty jednotlivé rubriky mezi sebou propojeny, aby to mělo nějakou hlavu a patu. No a když už jsem mluvil o tom topení ve Švýcarsku, tak mi mailem dorazil tento obrázek, pravděpodobně to je určitě i někde na sociálních sítích, Dokonce je to ze Slovenska v Jánoce 2022. Teď tam vidíte obrázek extremistické rodiny, která hraje nějaké karty nebo tam jí, nebo něco tam dělá u krbu a mají jenom jedno tričko a podobně. A pod tím je uvědomělá odná rodina bojující proti válce, kteří mají na sobě svetry, bundy a podobně a evidentně netopí doma. Takhle, Jedna věc je mít nějakou zodpovědnost a skutečně se přizpůsobit té aktuální situaci. To já nepopírám, berte tohleto jako určitý odraz té současné doby. Na straně jedné. Na straně druhé, ale to, co se občas tady děje, není možné prostě, aby jako ten kdo si doma prostě přitopí, tak ho hned okamžitě odsoudit, že fandí Putinovi nebo že se nechce účastnit vlastně tímhle, tím i třeba symbolickým způsobem té války proti, proti Rusku. Ne, prostě každý jsme jiný, mě třeba nevadí, já jsem vždycky to doma tlumil, zhasínám po dětech a tak dále, od jak živat. Na to ne, ne, nemusí být válka, každý to máme nějak nastavené ale prostě respektuji, že jsou lidé starší nebo malé děti, ale někdo i třeba dospělý, jako potřebuje mít trochu vyšší teplotu, necítí se dobře. Ono to pak samozřejmě s sebou může z další nějaké věci kolem, větší nemocnost a podobně. Prostě takhle ten paušální odsudek, kdo bude doma topit na 20 stupňů, tak pozor na něj, tak není, uvědomělý, kašle na to, je mu jedno, že se vede válka na Ukrajině. Ne. Tyhle ty kobercový nálety a, kolektivní viny, ta tady odsuzují, to úplně od začátku. Prostě všichni to víme, jak jsme na tom, ale prosím, neodsuzujme všechny, když to někdo dodržovat nebude. Já jsem rád zase za tenhle ten československý humor znázorňující tu aktuální situaci. A my se přesouváme do dvojího metru. No a v rubrice dvojí metr se vrátím k tomu srovnávání toho, co politici koalice říkali před několika měsíci, co říkají teď a jak se chovají. Minule jsem mluvil o ministrovi Síkelovi a slíbil se vám, že se dnes vrátím k panu premiérovi Petrovi Fialovi. Tak, tady jsem si to připravil. Petr Fiala a zastropování cen. 27. března říká, zastropování cen energií není cesta. Pokud bychom to udělali, zaplatí to střední třída. Návrhy opozice naše na úpravy DPH a zastropování cen nedělá většina evropských zemí. Tato opatření přinášejí jen škodu. 26. srpna už premiér Fiala řekl, že třeba směrovat k zastropování cen energií, ale řešení je potřeba najít na úrovni Evropské unie, o čemž jednal s šéfkou Evropské komise Ursula von der Leyen. Tak, a 1.9., to je na tom vtipné, si vláda u poradenských společností zadala analýzu možnosti zastropování cen energie. To znamená, oni se tomu jakoby bránili, pak k tomu přistoupili a teprve 1.9. si nechali dát analýzu. Ehm tak tady vidíte tu časovou úsečku, nakonec už pak to zastropování bylo, to už jsem zase, to zase tady řešil pan minister Síkela, bylo to náhle těsně před komunálními a senátními volbami, že jo? po nich on pak řekl, že se to týká 80% spotřeby a tak, to se nebudu vracet, pak se zase vrátil k tomu, že to je celý 100%, ale nakonec tady to zastropování máme. Za mě pozdě, jak vidíte, pozdě a nevhodnou konstrukcí. Tak, jdeme dál. Pan premiér Fiala a zvláštní daň. 28. června. Nejsme v, únoru, nejsme v únoru. Vláda nechce zavádět sektorovou daň, řekl premiér Fiala. Považuje za nutné hledat možnosti, jak vytvořit prostředí solidární k lidem v problémy. 22. srpna už ale premiér Fiala se nebrání debatě o zavedení daně z neočekávaných zisků v některých sektorech. Nakonec teďka víme, že a to je na tomto paradox, takže teď jsme v současnosti, že daň z neočekávaných zisků bude součástí rozpočtu na rok 2023, přestože ten zákon napsán není. Takže my budeme schvalovat, já tedy ne, ale koalice schválí rozpočet na rok 2023, který počítá s příjmy, u kterých je potřeba změna zákona, který ale není napsán. O tom už jsem tady hovořil. Takže eh, tolik zase vývoj, eh, vývoj eh, názorů tentokrát premiéra Fiale. A mám to jako dvojí metr k tomu, eh, jak jakým způsobem přísně se hodnotilo, eh, když se měnily názory předchozí vlády nebo různých výroků, které se měnily v průběhu času Andreje Babiše. Tak je potřeba připomenout, že to dělá i tato vláda, eh, tito ministři a tento premiér. Druhá věc, kterou mám a která spadá do dvojího metru, je, se týká, skoro by se dalo říct, jako třídního boje nebo něčeho takového. Já jsem narazil totiž na článek Honzy Paličky z Infa.cz, který dokonce, proto mi to vyskočilo v monitoru, že on mě tam zmiňuje, že to spadá do mého dvojího metru. Vidíte, jak, ten, jak, už, je to, jak už je to slavné. O co šlo? Šlo o to, že v nějakou dobu na Twitteru běžela taková debata, že když progresivní levice začne ničit, nebo jejich zástupci, představitelé, ničit auta, zejména SUV, a tím jako, tím jako nasvítí ten svůj boj proti kapitalismu za zelenou planetu a podobně, mám pocit, že to bylo, že zastrkávali do vejfuku banány nebo něco, něco takového, možná dělali i jiné věci tak se jakoby tomu tleskalo. Když na to pak někdo reagoval ve vztahu k Apoleně Rychlíkové, která je šef redaktoru Alarmu, s tím, že kdyby ona měla kočárek, že by někdo ho poškodil, takže vlastně hy hypoteticky, to ne, že by poškodil někdo konkrétní věc, ale jakoby se zafilozofoval, co by se asi dělo, tak se se zlou potázal s tím, že takovéto ničení je odporné, jak tady píše, psychopatické a zavržení hodné. To znamená, že tady krásně vidíte ten dvojí metr, jako když jako máte ty vzletné cíle. Bojujete za tu planetu, někam se přilepujete. Teď jsem zase někde viděl, že někdo poškodil obraz, že, že, že tam nastříkal barvu. Včera zase někde v Londýně někdo postříkal výlohu nějaké známé značky celosvětové a tak dále. Tak je to vlastně takové, jakoby jako sympatické, nebo já, nevím, přitom obecně něco, něco poškozovat si myslím, že je vydá, jako vydávání negativní energie. Jo, a já s tím nesouhlasím. V momentě, kdy se to otočí a někdo vlastně začne dělat to samé, nebo teoretizovat, ne dělat, teoretizovat, že by se mohl dělat to samé, tak najednou, na, jednou je to zavržení hodné. Za mě typický dvojí metr, já Honzovi Palečkovi děkuji, že mě tam i zmínil a my jdeme do poslední rubriky. Vybral jsem si pro vás opět, mám pocit, že to už jako je top jedna, tweet Miroslava Kalouska, který se hodí jednak do této rubriky, ale úplně v pohodě by zapadl i do dvojího metru. Miroslav Kalousek píše, z dnešní diskuze na Twitteru si odnáším pro mě zajímavý poznatek. Konzervativní přístup k manželství pro všechny Pavla Fischera, kandidát na prezidenta, je větším prohřeškem a překážkou pro výkon funkce prezidenta než kádrová příslušnost ke komunistické rozvědce generála Pavla. Jsem opačného názoru. No, já s ním v tomto souhlasím a tady za mě je to neuvěřitelný dvojí metr pohledu na minulost generála Petra Pavla, ve vztahu nebo v kontrastu s tím, jak se, to, jak se dívá na minulost Andrej Babiše, anebo třeba Radmily Kleslové. To je takové, to tam bych to porovnal úplně. A paradoxem je, že ti největší kritici Kleslové nebo Babiše jsou zároveň největšími zastánci generála Petra Pavla. A já říkám, tak buď to teda vadí, nebo ne. Buď to bude vadit vždycky, co ten člověk dělal před rokem 89 a že byl prostě prokazatelně ve vojenské rozvědce. Takhle to bylo. Byl. A nebo to nebude vadit nikdy, protože už jsme, už jsme přes 30 let od revoluce a měli jsme zatím udělat tlustou čáru. Ale podle mě ten selektivní přístup, tady to vadí, tady to nevadí, spíše ukazuje, že je to o tom, co ten člověk dělá teď. No ale potom vlastně můžete někoho velmi snadno odsoudit, přitom je to o tom, co dělá v současnosti. Ale řeknete, on před 35 lety dělal něco a u někoho to přehlížíte. Takže za mě, já jsem rád, že na to upozornil někdo jiný, že to není někdo s ano, aby se neřeklo, nebo že to nejsem já. Proto tady dost často jako cituji Miroslava Kalouska, který jinak jako je velmi ostrý vůči ano, i vůči mě, co chvíli mě něco označí, něco mi vyčte a podobně. Ale tady si myslím, že to popisuje popisuje přesně. Konec konců, když už jsme teda u toho srovnání, tak Radmila Kleslová kandiduje do zastupitelstva, nebo kandidoval do hlavního města Prahy a bude zastupitelkou generál Pavel kandiduje na prezidenta, takže jakoby aspiruje na to být prezidentem hlavou státu. To, to, je úplně, jsou úplně odlišné kategorie. A, a přesto u někoho být zastupitelka, tak se tam ta minulost zdůrazňuje a tady se to u některých, ne teda u všech naštěstí, přehlíží. No a pravidelný obrázek, tady vidíte, takový ta, jako ten klasický obrázek z 50. 60. let, takový ten plakátek, nemluv o tom, co děláš, nevíš, do tě poslouchá. A tam vidíte dodělaný, dodělanou fotku pana ministra Rakušana s tím názvem KRIT o tom jsem mluvil minule, to mi někdo poslal zřejmě v reakci na ten předchozí díl. Kryt je krizový informační tým v rámci ministerstva vnitra. Já jsem tady o tom minule hovořil, kde on hledal nějaká doporučení nebo definoval nějaká doporučení ve vztahu ke státním zaměstnancům, kteří by se snad jako chovali nějak antisystémově. Minule jsem tady o tom hovořil. Tak vidíte, ten český humor hned si to našlo. Tady se vytvořil E, takový obrázek upozorňující na to, že když budete přemýšlet antisystémově, e, tak vás někdo slyší, někdo vás nahlásí a měli byste si na to dávat pozor. On je to zatím humor, až se něco takového reálně stane, tak já tvrdím, že, bu, že, že bude pozdě. Tohle co to je skutečně velké nebezpečí. No a tím bych se dneska e, s vámi rozloučil. Obávám se, že se mi opět nepodařilo dostat tenhle ten pořád pod 30 minut já se polepším, dneska mi to odpustte kvůli těm narozeninám, já se tady pustím do čískejku, vám přeju hezké říjnové dny a pamatujte si, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černé bílé.